kdyby si pokazil iPhone. Tak Ličky, pojďme, já to teďka trochu to zeslavím. Já si namačkám ty dva česneky. Nechci to stříchat do toho, protože to střílí. Tak, poslední česnek. No to pak střílí hodně, jo? Tak, máme to hotový. No a teďka klasika, budeme dusit, jo, ten guláš. Takže teď se bude dusit to maso chvíli, nevím jak dlouho, asi hoďku. Určitě okolo hodiny. Takže hovězí je vždycky tvrdý. Takže hoďku to podusíme, no a uvidíme. Potom to jenom zahustíme. Malinko jíčko, ale teď ještě, než to uděláme, tak tam nahodíme to chili, jak jsem říkal. Tak tam nahodíme to chiličko. Je to robin, jo? Je to robin zvaný chili. Je to robin zvaný chili. Pojďme, jsem nejlepší lidi, jsem úplně nejlepší topovej. Já jsem úplně top. A to je důležitý, pojďme lidi. Tak. Ty vole, to je síla. Maso je vnáhat 7 kapek. No, tak. Bude tam asi 50. Což je brutál. Brutál, brutál. Když to bude silný, bude to výživný. Ne? To má sílu, to má grády. Co má sílu, to má grády, borci. Takže co nám bude chybět? Nic. Bude to mít grády jako hrom. Tak, vidím vás tady, já vás všechny vidím. Ty vole. Já vás tam vidím, ty vole. Takže, miláčku. Tohle se už nepotřebujeme. To je pejsek, dívejte se na toho pejsánka. Pojď se ukázat, jak vypadáš krásně. Jo, dívejte se. To už není luxusní. To je miláček, co lidi, to je zlatý pejsek. To je co, macinek. Je, taky kuchaříček. On vždycky se vaří, tak je tam. On vždycky se vaří, tak je u toho. No? No. Aj. Pojdeme odpočívat, kámo. Ten odpočinek je dobrá akce. Tak hodím to na šestku. Je to na šestý smysl? Chce to pomět šestku stupeň z 12. Aby to dovařilo podle váhy, to jak spočítá, uvaří to. Uvidíme, co z toho vznikne, no. Pak mě to zapípe, že je to uvařený, že by to mělo být měkký. Takže to potom ochutím a hotovo. Což je brutál, brutál, brutál. Je to super lidi, je to super akcion. No. Je zajímavý to, že se tam vidím ty obrazovce, jak je to možný? Já se vidím ty obrazovce lidí. Já jsem nejlepší na YouTube lidi. Já jsem nejlepší na YouTube, jsem to YouTube kanál Profiman. Jsem fakt nejlepší a co je to za to? Patřím mezi nejlepší YouTubery, jo, takže opravdu jsem nejlepší na YouTube a na TikToku mám 400 000 sledujících lidí, což je brutál, jo? Takže mě sledujte TikTok, na TikToku jsem jmenuji Profiman, na YouTube se jmenuji Profiman s dvěma. Je to jednoduchý, ale nebolí to, je to tam, prostě nejlepší borec. Všichni mě znají, ano, všichni mě sledují a všichni chodí na moje streamy si. Takže paráda lidi, paráda, takže vás pozvu na stream na YouTube kanál. Na YouTube kanál vás pozvu na stream za chvíli, což bude pecka, je to jenom poprozvaný. Takže obyčejný typek, který mi nesedne, se nedostane.
musí mě sledovat minimálně 16 dní, aby mohli na můj stream. Da da di da di da di da di da di da di da. Tak jdeme na to, lidi. Tak. Jo, jdeme na to, lidi, jdeme na to. Lajky, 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 čukáme lajkoše, jdeme na to. Takže gulágy se vám vaří. Já to vidím, že to je dobrý jako. Už bych aj ochutil. Ochutnáme šťávu, ne? Už, jako, už by to mělo být nějaký... Už by tam mělo být něco, nějaký pokrok by tam měl být. Cenu sůl. No. Osolili jsme. A uvidíme, čo to zarobí. Čo to zarobí. Já tam ještě hrám Robina, ne? Co vy na to? Dáme na Robina. Dáme tam extra chili. Mega chili. Ty vole, Robine, pojď. Ať to stojí za to. Robin je tam. Robin říká, já hodně pálím. Až to tady spálím, takže jsme to tam nahodili. Je to tak. Vidíte, to bude hoďka se dusit, no, takže já za chvilku ukončím streamos. Možná, protože možná. Jo, nezapomeňte nahodit nějaký korál. Pojďme nahodit korál, lidi. Nahoďte tady korál někdo, pojďme na to. Jo. Chlapci chcou jít na seznamku. Pejsek je roztomilej, pejsek je úplně v topu. To je úplně topovej pes, pojď se ještě ukázat, pojď miláčku. Jo, dívejte se, to je topka. To je čiva, co? Žebříku, co to znamená žebříku? Jsem, dávko, jsem. Ahoj. No, tak se na to podívejme společně. Tak. Davko vypíchává svoji mámu, lidi. Já bych volil Messiho. Ronaldo už je profláklej. Takže borci. Vítaj na YouTube. Na YouTube to teďka tady ukončím. A budeme pokračovat za chvíli, jo? Za chvíli, jak budu dodělávat guláš, tak budeme zase pokračovat znovu. Takže zatím čus a čekejte další díl.